Takže čau lidi, dneska budeme hrát Ranked Reload, pokusíme se hrát Unreal. Stejně to nedáme, ale pokusíme se. A mám tady speciálního hosta, který právě někdo ho odpálil, ale to vůbec nevadí. Takže čau, jak se jmenuješ? Nicky. Nicky se jmenuje. A budeme hrát teda Rankedy. Já mám čempa, on má Elite. A oba dva si myslím, že nejsme špatní. Jsme oba dva hezky, pěkně rozehraný. Mega. Mega moc. Teď jsem to zapnul. Já taky. Padej tam dolů. Nepadej Okay. tam. A tady jsou dobrý zbraně. A dneska byl dokonce i, jestli tady můžete všimnout, tak Striker Burst Rifle přidali do reloadu. Což si myslím, že není úplně špatná zbraň. Je to náhodou hodně dobrá zbraň. Nejlepší. Je to all good, takzvaně. Je to all good, no. Když tak Road to Unreal můžeme jít někdy v sobotu. OK, a padla mě sentinálka. Let's go! Sentinálka je skvělá. Hej, on sem nikdo nepadal, se docela divím. Tady máš to, to. Mám 12 míček. No nic. Já mám jednu, kámo. Bro, hodně potí ty míčka, bro, je hodně chce. A doufám, že tuhle hru vyhrajeme, což jako asi úplně ne, ale pokusíme se. Ne. Jestli budem top 10, tak mi si dá like a odběr. Co se stalo? Co se stalo? WTF, se podívej na video, co tam bylo. A co tam bylo? Jen se zničil celý ten domeček, kámo. Úplně rozbitý ten. Do tě auko. Já se ho klidně vezmu, já mám docela rád. Počkej. Lidi, 112. jestli si myslíte, že tohle vyhrám, tak dejte like. Stejně si to nikdo nemyslí, a kdybys to myslel, tak stejně like nedáte, ne? 100. Na kolik ty máš pumpu, Mates? Na jedničce. Nice. Teda na To dvojce. nejlepší. Já mám na jedničce. Stejně z toho nemůžu nic vidět. Lidi, tak musíte dát like, protože jsme top. Jinak založil jsem si Switch, ale jelikož se tam jmenuji úplně strašně, tak tam asi stejně streamovat nebudu, ale můžeme někdy zkusit. Když tak vám do popisku dám Twitch. Je to strašné, no. Máš Ronalko? Nechce. Hráč. Škoda. Proč nic neslyším? Nevím. 40? Já to mám úplně opožděný, kámo. Co máš poštěný? No ty zvuky. Jaký? Jako veze? No ve hře. A ne tady? Jo. Vzpomeň. 117. Nice. Čempa jsme zabili. Já. To jsme my. Co se mi celé jméno? Někdo mě šutí. Jo, vem. Jo, vidím. Jdu tě. Už by mě bro podkopával 83. To nejseš ty! Aha, ty tam Ty máš vole, já jsem ho zabil! Nice. Nice, rebootnul se. Já myslím, že jsem dead, ale já jsem takový lakr, že jsem mu dal za 200, kam, teda za 175. Teď mě začne střílet, protože si dávám fizz. Okay. Kolik máš na tvoj? 71? Letí. To je on. Ten se mě zabil. Já bych šel na něj, ale já nemám Fiza. Ne, kamo, já když střílím, tak nemám žádný zvuky. Nejdu. On utek stejně.
To je divný, že nemám žádný zvuky. Nevím. Ale když někdo střílí mě, tak to slyšu normálně, tak asi dobrý. Nevadí, to vůbec nevadí. Top 6. To není tak Pada? špatný, to všechno. Uchajde. Bacha. Ať neustane. Jo. 20. Další tam 38? Kde? Tamhle. 38? Hej, já taky neslyším tvoje zvuky. Možná buk. Kámo, uhni! Teď jsem chtěl říct jsem prostý dost slovo, napadl. ale neřekl jsem ho. Nechce se mi to pípat, jsem moc jiný. 37? 27. Letí. Kde? Jo, ok. Pade? No, bacha, nedostaneš od nich. 37? Aha. 37? Dává se Fiza. Co mi nelíbí. Máme dobrý high zatím. A vyšla nám krásný zima. Ale ona se změní. Je nás. Sice, hej, já mě furt odvavil tamto. Máme zónu, nice. Pojď sem. To je fakt nice, kámo. Kolik máš houdu? Co? Kolik máš houdu? Hardu? No, Nevím, co to je. no, matla. Kolik? Málo docela. 340. Tkna. Dík. Ty máš hodně? No, mám 500. Hm. Nejsem na tom nejlíp. Jo. Nemáš shielda? Bacha, bacha, bacha. On tamhle ještě. Je tady. Utečem? Ty uteč. Tak ten si mě klid. Ty vogy, kámo, já jsem tam neviděl. Tak, Kámo, 1%! tak jsme skončili Na to pátý, se, no. to fakt hrát nebudu. Tak, čau lidi. Ale hovno, jeden další, to byla prdel. Nejdem, Lankedy. Já bych šel už bez. Ok, jelikož nám to vůbec nejde, tak půjdeme bez rankedu, no. Ju. Ale Niláka asi úplně nedám, ale to vůbec nevadí. Tak dáme poslední gamesku. A potom budeme končit. Jo, přesně tak. Jinak, jestli mě půjdou komentáře, což vím, že nepůjdou, tak můžete napsat, jak se vám líbilo minulý video a jak se vám líbilo tohle video, jestli tohle je lepší, nebo tam to bylo lepší. A jak se můžete všimnout, už jsem se změnil jméno. Kde to je? Tady. Se můžete kouknout, jmenuje se Maty i. Potřítko IIT. Jakože IT a Maty. Hej, já mám ping. Mně nejde. Je to? Mně se to začne laguje. Tak to je možná kvůli tomu, že jsou všichni lobby, všichni hráči. A já furt neslyším tu zbraň. Nevadí. Máme ven lidi. Tak to je úplně špatný. Je to špatný. Aspoň máme na SUS Studios, to taky není úplně špatný. Nice. Hej, já slyším v jednom sluchátku, počkej. Máš blbý. Já už. Já udělám takovou jednu věc.
Já jsem se ani nevšiml, že padáme. Jak je na. Já poletím hnedka takhle. Ok, tady někdo padá, co nelíbí. Já padám sám. No tohle mini loď. Kde je 1.6, kámo, tak to je nejhorší spot. Fight konečně. Jo, lidi. Konečně jdeme fightit, snad budeme první. Máte se zase pozadu, takovej. Ty seš takovej family friendly. Já neslyším zvuky. Ještě ten je tak špatný. Já taky ne. Ale teď už jo? Hej, já neslyším zvuky, chápeš? Já nemůžu hrát. Mě to štvá. Ty jsi dostal? Nebo u tebe? No, já jsem dostal. Jaj. Já bych ho zabil. Nevím, kam je další. Vidím jsem na jednu zbraň. Hoši? Kolikrát jsem vůbec umřel tu minulou hru? Ještě když jsme hráli rankedy. No, akorát jsme nechcípli až na potom. Si myslím, nebo? Jo, jako. Kámo, ona má jedno. Já tam nejsem. Když mě pumpu, tak je dead. Ona je strašně špatná. On se jí proti ní nesnažil, kámo. To je taková ta Číňanka. Jo. Jestli se nedohýloval, tak jdu zabít. Tady není Siphon v publikách, ne? Já nevím. Tady někde je. Se vůbec netěším do školy. Napište do komentářů, i když najdou, jestli máte rádi školu. Jestli jeden z vás napíše, mám rád školu, končím s YouTubem, už to v životě nezapnu. A kde je? Bych asi měl očividně divný diváky, kdybyste měli rádi školu. Padáme jinam. Vadí. Jeden. To je tak černá! Ona je úplně špatná, ale prostě... Ne, nechoď tam, kámo. Zdrhni. Ale oni to spamujou, oni úplně spamujou ještě. Pojď, vydrž v zóně, to je jedno. Já dropnu sem. Já je zabiju. Čum, kde jsem? Můžu to zničit. To je Matyáš. To je Matyáš. Ne. Chcípni. Chcípněte, 22. Bacha. Zóna je docela. A běž na ty pajnu a skoč. Skoč. Nice. Dobrý, já tady vůbec nemluvím. To mě docela štve. Když víc mluvím, tím víc to je lepší, že jo? Takže doufám, že vás tohle video baví. A doufám, že by vás bavilo i kdybych nemluvil. Ty vole. Co? Nic, Co se stalo? jsem trochu skočil. Nemohl si počkat na mě. No. Nemáš medkit? Nebo shielda? Mám jedno míňo. Tak ho hoď ke mně, hoď ho ke mně. Dík. OK. Máš shotgunu? Jo, ale extrémně špatno. Aha, mám Shadow Sentinelku, nepotřebuji nic.
Já taky mám škodu. Já si půjdu do nějakého fightu, protože jinak tady to bude o ničem. Což já chci, aby aspoň kámo tady proběhl nějaký fight. Potřebuji kámo co nejvíc fightit, nebo vystřihnu všechno, jak jsme si tady povídali. A dám tam jenom fighty. Ale to bychom museli hrát víc. Povídací video. Každý moje video je povídací, vole. To skoro vůbec nefajtíme. Já jdu někoho fajtit a se nudím. Já si taky. Ne, chceš slupa? Jakýho? Zlatýho. Ne, nechci. Chceš? Nechci. Vemeš se ho. Vemeš se ho. Já ho Tak tam se ho nechám. vezmu, ale dám se first nejdřív. Ok. Já potřebuji ALko. Mám tam fist, jestli chceš, je 25 kovin. Nechci. Někdo tady padá. Pojď. Půjdem na ně? Nám. Já bych šel. To je Vítek, to je jeho skin. 14? Teda 114? Kde? 114, Tak jdem na ně. tam jak jsou ty buildy. Tak ty, ale tam jsou dva! Aha, oni jsou hodně najty. Ne, kámo, mají simpleris. Podle mě. Další. Nebo jsou prostě najetý, no. Nechodil bych tam. Letí. Všechno se myslím. Neslyším zvuky. To je jedno. Bílý. Dead. No, teda. To dělají ho prostě. Neuděláme Skybaseu. Nemám na to matku. Ale ne tuhle hru, jako... To je jedno, já ti to potom řeknu. Aby jsme mohli. Ne. Já ti potom řeknu plán. Pojď tam. Tam je solo. Je to solo. Je najetý? Nevím. Nepřijdeš o mě. Ne, není to solo, kámo, a je najetý, podle mě. Tak ho nefajtě. Ne, on tady je další duo, ono tady je další duo. Já se k tobě připlazím. Ne. To je zavřený, kámo. Zóna, kámo. Nebo tak buď v zóně. Snad to vyhrajeme, protože to by bylo skvělý. Letím. No dobrý, já už jsem dostal, kámo. Aha, já letím za tebou. Na leď, kámo. Tady jsou další. Žiješ? Já to nedám. Nejsme nic tady fajtě, to je dobrý. Já je také štutím. Musím jim zdrhnout. Zdrhnul jsem jim snad. Zable. Kdyby tady to byla rankedová hra, tak by možná ani tak špatná nebyla. Hej, kámo, mikrolag je super teleportoval. Já taky. Ten trošku matra natěžíme, že jo? Matra je důležitý v buildech. Nevím, proč jsem začal tančit, kámo. Kámo začal tančit. Kolik tady je těch míníček? Jako vezmu si je. Proč ne? Mě každý šutí. Jako...
Jsem dead. Ne, mě... Rebootni se. Jo. Dany, jsou to Češi. No, nic. Nás video snipujou. Bude dávat po 5. No po 5, no. Jsem dead. Jsem dead. Kdo tě zabil? Nevíš? No. Jo, to... Jo, Echo mě zabila teda. Echo. Echo mě zabila. Já neslyším zvuky. Dohealuj se. Outhealuj. Možná. Jdi do toho keře, běž, kámo. Ne, A tak teď už ne. mě nezabijou. Ty vole, nevykukuj, nestřílej! Dej si medkit, až budeš mít 50 HP. Nice. No střípne na zónu, nedodělávej ho možná ani. Musím dodělat celou loot. Jo, to vlastně potřebuješ s iPhone. Jde zvednout možná, to nevadí. To je možná top 2, ne, to je top 4 třeba. Chceš dát? Řekni mě kolik. Co? Kolik? Jsme top? 1v1, podle mě. Jo, 1v1 to bylo. Au. OK lidi, tohle je závěr videa a tohle je tím pádem konec. A my se uvidíme u dalšího videa. Nazdárek.